NASCAR 2001 je hra na PlayStation, kterou spouštím a předpokládám, že to budou teda závody aut, že jo, co jiného by to mělo být. Ale otázka je, jestli budou dobrý nebo ne. A co se dá vlastně na takových závodech vymyslet zábavného. Takže uvidíme. Jestli tam bude nějaký tuning a podobně, nebo všichni musí být stejný, nevím, já jsem to nikdy nesledoval. NASCAR, Všechno 2000, ale do názvu dej 2001. Sports. It's in the game. Já myslel, že oni to budou kombinovat se hrou, ty záběry, aha. Aby nás jako zmátli, aby to vypadalo jako, že to má lepší grafiku. Jste zašílenou muziku. No, uvidíme. Tohle je nějaký divný placatý obraz, ale předpokládám, že on je to placatý dál. Jak je to možný? Přece není normální. X to continue. Update stats nechci. Ale to video bylo dobrý, ne? Jak to, že tohle je takhle placatý? Úzký teda. Asi nechci posouvat kameru, protože předpokládám, že hra bude normální. Tak uvidíme, audio option, co tady máme, stereo, komentář žádnej, radši žádnej, muzika, a radši tu muziku vypnu, já ji stejně u těch her závodních nemám rád, já radši slyším motor. Tak, config, počkat, já jsem to tam nepotvrdil, že ne, jasně, že ne, tak no, kontroler. Takže dívat se zpátky, zrcátko L2, shift down, řadit nebudu ručně, menu down, to mi jako říkají, že v menu se posunuju šipkou dolů, dolů. Aha, to potřebuju vědět, že se zatáčí do stran, select dělá nějaký hat. Zpátečka je trojúhelník, kamera, to kolečko, jo, to kolečko, plyn je X a brzda, čtvereček, dobrý. To mi stačí. Audio treť, stats, nechám, plý credits, si produkce, jsou jenom titulky takhle, development. Jo, no tady je normální obraz, sice tady je tam nějaká fialová čára vpravo. To bude jenom tohle logo. Jo. Tak jsem zvědavý, že doufám, že hra bude teda taky natažená dobře. Quick race. To úplně nechci, quick race. About. Co je tady? Z nějaký video. To je asi to ne, to je nějaká reklama. Podívám se na reklamu. Na basket, box, NASCAR, hokej, golf. Rugby. A to je všechno. Takový ping-pong, kdyby tam dali, to ne. Tenký se střih jako reklam na jejich hry. Dobrý, chtěl bych to odmáčknout, ale když už jsem to viděl takový kus, tak počkám do konce. To furt jako tak jako dokola. No nejlíp z toho vypadají ty naskáry, teda abych řekl pravdu. Pro mě. No tak to zapuštění nestálo, jasně, to jsem si všechno přečet hned. Je důležitý to tam dát, abych si to hned přečet. Za prvý to bylo nečitelný, za druhý to tak rychle zmizelo, za třetí jdu hrát tady jeden player. Single race, nechci season. Takže season. Load nechci, rookie, legenda, veterán, rookie. Dobře, nechám.
necháme Rukýho. Brat řidiče. Vůbec si neznám, takže si vyberu nějaký tamhle hezký číslo barevný, nějaký designový. Jednička, to je trapný, ne? To si nevyberem. Růžový jaký ne, rozhodně. Nevím, jestli už náhodou nejdu dokola, asi ne. Sedmička, to je taky nějaký šťastný číslo, to nechci, to by bylo moc jednoduchý potom. 60. 99. 22. 3. 8. 94. 94. Asi nemůžu vybrat, jaký číslo je nejlepší. Zase je tady 88, to už tam bylo, ne? To už jede dokola, jo. Už jede dokola, tady jsem udělal něco hezkýho. Nebo se mi to možná jenom zdálo. Dám si 75, tam je taková ošklivá zelená. Tak. Season tip. Tip sezóny. Plná sezóna nebo plná sezóna s fantazí? Poloviční sezóna? Poloviční s fantazí? Vlastní sezóna. Road Course Challenge, Super Speedway, Shootout, Short Track. Dáme si full, uvidíme, co to bude. NASCAR Option. A hele, poškození aut, no ale ještě, jestli bude viditelný. Limited. Jo, jasně. Pak by mi to zničilo motor a žlutou vlajku by ukazovali. Takže to tam nedáme. Dílka tratě 5%. 10 kol. Dáme si něco kratšího, ať tady nejezdím 300 kol. Jo. 3% skutečný dílky asi. A kolikrát se musí jezdit do boxu normálně, anebo kratší. Normál je nula. Nula zastávek. A kratší je jedna. Co to má být? Tak, a jdeme na to. Save note, to nechci. Status. Všude samý nuly. Season standings. Nic. Záznamy. Nic. Game option. Tomu už jsem byl. Na trať. Jdeme na trať. NASCAR racing season. From the newest rookie to the most track-tested veteran, all of the drivers are ready for another chance to battle it out for the ultimate racing championship. Each team shares a common dream. Will this be our year to write our names in the NASCAR history book? Ty ksichty bych z toho vystřihnul a dal bych tam záběry jenom těch aut. Bylo zajímavější. Tohle bude asi nějaká chyba emulace, že ten obraz je nějaký placatý. Hubený. Ježíš, on je to i ve hře. Když nebudu jezdit s hubeným obrazem přece. To nechtějte po mně. Garage, practice, qualify. Se do garáže, teď si můžu tlak v pneumatikách. Pochybuju, že to bude mít nějaký vliv. Vsadím si, že tady budou nějaký volby, které vůbec nic nedělají, jenom si hráč může nastavit. Tohle asi pérování. Tohle určitě vliv mít bude, to je spoiler. Ale neznám. Takže to tady všechno nechám. Ale kolik benzínu si můžu načepovat. Jestli to můžu vyzkoušet, kvalifikace, šťastná hodinka, to nevím co je. Takže dáme start, protože všechno už umím. Safety car zřejmě. Ale moment, to já nemůžu takhle hrát takhle hnusně. Já si to musím ručně zdeformovat, aby to bylo správně. Ten obraz. To bude horší. Bude to vůbec. No to tady asi nepůjde. Já tady nemůžu změnit poměr stran. Prčic, jak to? Tady nejde to nějak vypnout, ten poměr stran. Vid to screen. Nechci, když to dám. Tak to je tak, jak to nechci.
No, ono se to nedeformuje. Jenže abych to opravil, tak potřebuji, aby se to deformovalo. No co s tím udělám? Já s tím nic neudělám. Ježíši Maria. Editovat transformaci. Box size. Stretch. Strečnu to. A jo. Pak to musím ale vypnout. No to nesmím zapomenout, až, protože příští hry budu mít rozbitý potom. Příští obrazy. Takže takhle nějak. Ten obraz byl až nějak sem. Tak a teď to možná vypadá jakž takž. Jako dobrý, no. A menu budu mít zase roztažený. Nebo menu videa. Takže já můžu pokračovat. Je to stejně nějaký takový schnilý, se mi zdá, celý ten obraz tady. I ta hra je taková nějaká, ale to může být tím, že je to třeba... Aha, ono to bude v nějakým jiném rozlišení. Tím prokládaným interlace, možná. A to na monitoru, na tomhle, bude nějakýhle problémy, ale aspoň už to není placatý, hubený. Dobrý, jedem. A už to řídím se pěkně. A oni se taky řítějí. To budu do smrti na tomhle místě nebudu. Já to totiž tady takhle střihnu. Trošku jsem se o něj opřel, ale to se smí, ne? Takže to mu tudy normálně asi moc nešlo. Co ten trojúhelník? Kolečko. A? Hele, tohle je zajímavý pohled. Ale má to vysoký FPS. Tenhle pohled nechci. Čekat, teď se budu přepínat pohledy. To je jako zajímavý, tady toho nejvíc vidím. Toho chvíli nechám, uvidím. Docela vystínovaný stíny mají. Oni mají takový ostrý. A tam někdo makal. Kolikátý jsem? 11. To jsem asi těch kol tam měl nechat víc, protože takhle nestihnu být první. 6 kol. A jo, to stihnu. Sakra, ale ono se to teďka to auto tak kroutí, že jsem úplně mimo osu. To se mi taky úplně nezdá. Si tam dám jiný pohled. Trošku to drncá. Zkusím nejdřív tenhle. Tenhle je takový nejpřesnější. Za ten jsem nikdy nehrál, ale když člověk opravdu chce jet přesně, že tak drncá tady, nějaký hrboli nebo co, tak je to dobrý pohled tohle. Někdo by jim to tady měl uválcovat. No, konečně rovinka. Tohle je hrozný, tady vůbec nic nevidím, to tam dávat nebudu, to už je lepší tohleto. A takovýhle pohledy jsem měl, když jezdil já. Akorát ještě by byly trošku vzdálenější, tohle mi přijde nějak moc blízko. Asi tohle. Předjíždím, uhni. Kolikátej jsem? Pátý. Ráda. Třetí kolo z šesti. Bych mohl dotáhnout na to první, ne? Možná. Nefunguje tady využití vzduchové kapsy. By taky mohlo. Sakra, plnej rejt a nevybral jsem to. Teď vyzkouším, nevím, jestli to tady poznám. Když pojedu takhle za ním, tohle ještě moc velká vzdálenost. No každopádně uškodit to nemůže, jet za ním a pak se takhle vykouknout, předjet ho. No, přes trávník úplně to nejde. No, už tam zbývá poslední. Bych na poprvé to dal. Hraju sice na nejlehčí obtížnost, ale tu mi tam předvolili. To jsem si já nevybral. Dělám to přesně tak, jak chtěli. Sakra, on mi zmizí. Už se objevuje. Bych potřeboval nějaký turbo zapnout ještě. Kolik jedu? 200 mil. Dobrá rychlost. No a tohle, že by tam šlo zvolit, to jsem tam neviděl teda. Přepnout si to na kilometry. To je úplně blbě. Já ho asi nedostihnu. Zjistil, že jsem za ním, tak na to šláp.
Zase se mi mizí. Já na to nemám. Třeba bych nějaký lepší tuning. Vohnout si tam ty spoilery, aby mi to jelo rychlejš, ale méně se dělo. Pak budu zase furt bez dí. Tady jezdím úplně doleva na ten spodek, to asi nemám dělat. No teď paradoxně, jestli je tohle prokládané rozlišení, takže to tady vypadá hůř, než to vypadalo té televizi. Takže s tím si to neumí poradit. To není jako jenom díky CRTčku. Všichni říkají, že to tam vypadá líp. To vypadá líp, protože je to rozmázlý. Tak to není tak zubatý, ale to je celý. Ale ten interlacing je něco jiného. To místo dvou řádků zobrazuje vlastně jeden. Takže tam vidím půl obrazu. Proto je tak hrubý. No, zase jsem dal ty kola sem, ale možná jsem měl to udělat. No, dobrý. Jsem první. Je tady už cíl, ještě tady bude zatáčka, sakra. Slyším ho za sebou. Do prčic. A to ještě zmrvím. Já to zmrvil. Mě předjel. Mohl jsem být na poprvý první. Co je to, ještě není cíl, jo? Ještě mám šanci. To vemu teda tady spod. Nevemu. A už myslel, že mám ještě šanci. No ale druhý, tak jako úplně na poprvý to taky jde. Takže co tady máme? To je nějaký replay nebo jenom takový dojezd? No jediný, já jsem tam jel takhle kreativně. Všichni jako opice, jeden jako druhý, jenom já jsem tam takhle dělal kreativní věci. Tak odmáčknem to. No, pokořil jsem rekord. Start. Číslo 75. Startoval jsem z 18. místa. Bonus 170, bonus 0. To. Dobře, tak co tam máme dál? Nějaký voloviny, jdeme dál. Takže jako celkově jsem na druhým. To jenom proto, že mám jméno od dvojitýho V, tak jsem vlastně na třetím. Já jsem na druhým. My jsme oba na druhým. Tak to jo, to souhlasím, ale mohl bych být vejš na tom druhým. Takže teď máme Severní Karolínu, jdeme na tráť, anebo si tady můžu, tady mám výsledky, to nechci, ale asi tady nemůžu teďka upravovat to auto. Nebo to je až potom, to je asi až potom, jdeme na další tráť. Start engine. Garáž. No, já tady roční směnit nebudu, to by dopadlo zle. A ona je to vlastně jiná trať, takže to bych musel jezdit furt na jedné trati a pak tady něco změnit, abych viděl, jaký to má efekt. Takže dáme start, 12 kol. 12 kol, jo. Vzdálenost 1 míle. Nejvyšší rychlost 180. 12 kol, opravdu. Sakra, tady budu dlouho. Ježíš, kam jedeš? Nevidíš, že tam tudy jezdím já? Tudy už vypadalo jako na kolizi větší. To takhle střihnu, když mi to dovolej. Ale furt myslím, že něco lítá ve vzduchu, on tam opravdu lítá nějaká vzducholoď. To tudy. To nebudou čekat. S tím nebude jejich fyzika jako počítat, že tudy někdo pojede. No a hned jsem devátý. Trošku to opřu. No se musí. No, když se jezdí podle pravidel. Vy si jezděte podle pravidel a já si pojedu jak chci já. To znamená, vědomě nesmíte bourat. Ne, tráva, do prčic. To mě to nějak rozhodilo.
Vypadá jak policajt ten napravo. Deru se dopředu. Au. V pohodě, tohle budou první tři, ne? No jo. No, většinu už mám za sebou. Takže teďka to jenom tady dokroužit, což by mělo být v pohodě, když je to ještě natolik kol. Jsem ho trošku rozjel, jsem viděl, že mu to nejde, jsem mu chtěl pomoct a on to narval do zdi, no. To lama. Co to je? Já už jsem první. Co to má znamenat? Teď tady budu takhle sám blbnout. Trošku si tady ogumuju gumy. No tak zatím je to jednoduchý. Tohle je jednodušší než ta první trať. Si můžu zkusit zatím zase nějaký jiný pohled, třeba tenhle. Taky dobrý, vidím toho asi víc. A tohleto skákání si myslím, že není reálný teda. To asi tam musí mít hladký asfalt. To je kvůli tomu, že tady jsou polygony a z toho je udělaná ta silnice, takže je to vlastně zubatý a nějak to jako neošetřili. To neodpovídá moc realitě, bych řekl. V té rychlosti by se to těm autům asi moc nelíbilo, takovýhle herboli. Dokonce je to vidět trošku na té silnici, že je to takový lomený. No a škoda, že si neužiju tu určitě pěknou grafiku. Protože vsadím boty, že je to prokládaný režim toho obrazu. No a to je paradoxně ještě horší na tomhle, na monitoru. Přesně jak jsem říkal, že to zobrazuje vlastně polovinu řádků. Nebo je to má tak divně prolnutý do sebe, že to na tom menu je to vidět úplně nejvíc. No. Takový vohnilý, zamlžený a úplně divný. Dáme si další pohled, jo, to je tenhle. A tenhle je takový příjemnější na oči. Jenže zase ta kamera moc nezatáčí, takže já jedu doleva šikmo. Kamera kouká trošku rovně. To mi v tom dělá trošku chaos, kolik ještě 9 z 12. No já počkat, já si tam můžu dát ještě to zrcátko. Tohle pohled dozadu. Vyzkouším teď. A tohle bylo zrcátko, aha. Sky. Ještě hry, kdy renderovali obraz za sebou. Když to asi nebyl tenhle případ. Ale žere to FPS docela, bych řekl. Je to poznat, že to teďka je ten obraz daleko cukatější, než když to vypnu. Nebo se mi to jenom zdá. To je taky možný. Já myslím, že ne, že je to takhle plynulejší. Ale ani to nemusí být pravda. Ale myslím si, že jo. To bych nesměl vidět to zrcátko. Někdo musel zapínat, vypínat a já bych říkal, kdy je to cukatější a kdy ne. Abych to nevěděl, kdy je to zapnutý. A kdybych se trefil, tak pak by bylo jasný, že opravdu to vidím, že to cuká víc. Když je zaplý zrcátko. A já vsadím boty, že jo. Že je to opravdu cukatější s tím zrcátkem. Ale poslední kolo něco mi tam bliká. No jo. No ale jak tam mohli nechat tady to cukání, houpání, to měli nějak hacknout. No neříkejte, jako, že by to u takovýhle hry nechali naschválat. Ve skutečnosti to tam nemůže být. Když se podívám takhle, to vypadá. Tak už se nepodívám. Odmáčkneme. Tohle byla v pohodě trať. První. Las Vegas. Jdeme na Las Vegas. Kolik tam těch tratí může být? Tak dáme si zase start. Jak to tady vypadá? 8 kol. 1,5 míle, to je o polovinu delší, než byla předtím. O polovinu té tratě, co byla, tak je tahle delší. Dává to smysl? Pit stopů 0. 188 maximum. Já nevím, kolik jsem teďka jel maximum. Určitě víc. Tak počkat.
Počkat, ne, tady ne, odmítám jezdit takhle s tímhletím pohledem teďka. Když se tady potřebuje soutěžit. Až budu první, tak budu řešit, jestli to hrká v těch zatáčkách nebo ne, i na vnitřní pohled. Ale minimálně to mohli udělat tak, že to auto může, ono vypadá, že to auto to vykryje, že to neskáče, ale skáče ta kamera, úplně zbytečně. To by šlo lehce opravit, aby ta kamera neskákala. Že to auto vypadá v pohodě. Tak já nevím, proč ta kamera kopíruje ty polygony na silnici, to je nějaká divnost. To zase někdo neotestoval. A nebo to tam mají úmyslně z nějakého důvodu. To skáče i tady na rovině skoro, to je úplně nějaký divný. Hezky jsem je předjel. Jsem ještě nepoužil brzdu. Používají se vůbec tady v těch závodech brzdy. Ale já jsem nějaký zdeformovaný, ne? Ten zadek mám nějaký uhnutý. Tak to je fajn. No, ostatně tady ty papírové auta, že jo, ve skutečnosti to je jenom nějaká kostra, na tom jsou nalepený tady ty plasty. To nemá ani světla, to je všechno jenom namalovaný. Tak když to vorve, tak to z toho jenom volítá. Vůbec nemá normální karoserii. No zadek mám teda pěkně zničený, nevím teda odkaď, kde jsem to vzal, na levé straně dokonce. No, musím příště začít s tímhle pohledem, abych zjistil, jestli jsem teda opravený zase do dalšího kola. Jestli nemám furt to samý rozmácený auto. A teď mě napadá, mají tyhle auta vůbec brzdový světla? Tady se vlastně asi nebrzdí, takže asi ne. Když oni mají všechny ty světla a všechno namalované. Tak asi zadní taky nebudou mít. Kor, když se právě nebrzdí. Nebo já nevím, jestli se nebrzdí, možná jo. Tohle není plochá dráha, kde nemají brzdy. Tady asi mají. Ale nemusí asi s nima svítit, no. Já jsem druhý. Aha. Teď jsem chvíli chtěl ubrat plyn a už jsem to narval do zdi, takže zase naplnej. Jo, a teď já už bych mohl zjistit, jestli to heká i tady. Jako to heká tak nějak. Nevím. Je to odpružený. A drncá to, tady to drncá furt, ale málo. No to je prostě problém té kamery externí. Možná s ní nikdo nehrál. Ty vývojáři hráli vždycky tady s těma vnitřníma kamerama. No a pak nikdo. Jenom vyzkoušeli, jo, funguje to a vůbec nezjistili, že to takhle drncá. No, to už jsem viděl, že jedu do zdi. Už jsem pouštěl, ale to nemělo smysl, bych nevybral nikdy. Musel bych zabrzdit a na to šát nebudu. Mám ještě úplně nový brzdový destičky. Trošku uberu. Přiblížím se ke zdi, no nepomohlo to. Akorát on to do mě narval kvůli tomu. Odpál. Přestávám pouštět plyn, takhle to pak dopadá. Poslední kolo. Ježišmarja, co je? Vypadá, že mi to heká úplně i motor. To hekalo i dopředu, dozadu, když on za mnou jel. Musím si dát jiný pohled. Počkat, tohle taky vypadalo, že neheká. Tohle. A zvuk teda moc neslyším, ale to, co slyším, se zdá jako docela dobrý. Jsem dal první, paráda. Tak, co tam máme dál? Už vedu. Jsem první. Kolik mám bodů? Start body. Ne, start. No to je z kterého startuju, potom body. 180, stejně jako druhý. Bonus 5, on bonus 10. Jak to, že?
máme stejně bodů a on je teďka na druhém. Když předtím jsme měli stejně bodů a byli jsme na stejným, tak bychom oba měli být teď na prvním, ne? No, jdeme dál. Nebo to bylo až tady. 3 ze 30 závodů. To v životě tady nemůžu ujet, jak dlouho hraju? Půl hodiny. Takže asi ještě zkusím jednu a pak zkusíme nějaký ty další sezóny, ty fantazy. Atlanta. Ono taky udělat tady na to ty tratě nebude moc velký problém, když jsou to jenom ovály. Přece jenom je to jednodušší než jakýkoliv jiný. Si tam dám teda tenhle ten prči, co jsem si ho překlik. Zase, ho nepoznám už ani tenhle přátelský pohled. Hele, on je nějaký zataženo není, ale možná už západ slunce. Že ty stíny se tak hážou a že je to takový tmavší, to je docela hezký. Co tam lítal v prostředu obrazu nahoře? Tady ten pruh, tady ten za tou žlutou čárou, ten je můj. A jak se do něj nemůžu trefit. Ani jsem se nepodíval, jestli se musí... Tady ještě nikdy se nemuselo jet do boxu, ale já jsem to tam... Jsem to tam nastavil, že když je to normální, tak se nejede do boxu. A když je to krátký, tak se jede do boxu. Což nějak nechápu, to by mělo být spíš obráceně. Ne? Potom ještě bych to měl zkusit zapnout, aby jsme si to vyzkoušeli. Jak to tam funguje v tom boxu. No jinak tady je to všechno furt dokola, že jo? Já jsem si nevšiml, jestli mám rozsekaný auto a vypadá, že bylo nějaký opravenější. Už jsem zase sice nějaký trochu omlácený vzadu, ale ne tolik jako minulým, bych řekl. No, tady ty stíny, jel jsem ve stínu, teď jedu na slunci, to je super. Vy maličkosti, ale... Je to znát? To si musím dát teďka pozor, teď jedu na slunci. Tamhle bude někde stín. No, akorát, že takhle by se asi normálně hrát, teď je tady stín. Normálně hrát nedalo, že jo, já jedu na plný kotel a je mi úplně jedno, že to narvu do toho mantinelu. Ale zase na druhou stranu, když bych si zapnul to poškození pořádný, tak už bych to dělat asi nemohl, protože bych si oddělal motor a pak bych prohrál. Ty parchante, co to tady na mě zkoušíš? Diskvalifikace, on mi bohnul zadek, teď je to jasný. Tak teď jdu ve svém pruhu konečně a tady to bude horší. Nevytočím to. Mám modrý kolo. Modrý disky. Tady to se mi líbí, jak se jezdí z tohohle stínu a do stínu. To je pěkně udělaný. Tohle muselo mít geniální grafiku na tom normální televizi nebo normálním monitoru, ne tomhle LCDčku, který to neumí zpracovat. Tak já jsem první, ale já jsem první. Dáme si tam nějaký tenhle ten pohled. Tenhle je nebezpečný, to by mi mohlo způsobit zažívací pro potíže, ale chvíli si ho tam dám. Tady je nejlepší zvuk, bych řekl. Nebo no, nejlepší. Nejvíc ho slyším teďka. Já vím, že takhle hraju jak lama, tam bourám do toho, ale chci vyhrát. Je to hra. Jdu na čtyřku teprve. Tady to nebude tak uřvaný ten zvuk, ale nevím, jestli bude úplně jiný, jestli bude jenom trošku stumený, anebo jestli opravdu nahrávaný od výfuku. To by byl potom úplně nejlepší, takhle tady za autem. 7 kol z 10. Takže tady potom to ukončím a zkusíme ty fantazy, tam budou asi složitější tratě, ale vymyšlený. Podobně zkusíme i box, aby se tam zajelo.
případně practice mod, prohlistovat tam ty tratě. Ale myslím, že nic zajímavějšího, aspoň na těch reálných, než ježdění tady do stínu a ze stínu, tam asi nebude už. Chápu teda, že tímhletím, jak to hraju takhle na plný kotel a vždycky nabourám do toho mantinelu, to ztrácí všechno vlastně. I když oni začínají být lepší a jak je vidět, tak já díky tomu tady mám problémy se udržet na prvním místě. A pořád mám dost výkonný motor, abych ho předspal. No, co dělá? Ajzlík! Diskvalifikovat za tohle teda. No teda nevím, jaký jsou pravidla. Ale tohle se určitě nemůže. Neslyším za sebou. Ježíš, tam jsou všichni. Ježíš, udělám chybu a budu poslední. A jsem druhý zatím. To bych ještě bral. Asi má trochu bacha, 9 z 10, no poslední kolo. No tak toho už nedoženu, to tam vidím jenom ten pixel, co tam jede. Už tam nedojedu ani druhej. Oni mě dohánějí. No, to stolik ne, no. Tady něco lítá, to je nějaký pták nebo co? Přímo nad závodištěm, jo. Říká se tomu závodiště vůbec. Spíš okruh. Přímo nad okruhem. Lítá pták obrovský, to je divný. Já vím, že je poslední kolo, no. Druhý, no. Tak dobrý. Celkově jsem ale první. Já si to savenu. Exit. Tak a jdeme zpátky. Dáme si single race. Počkat, dáme úplně zpátky. Quick race. Ne, já jsem myslel, že si přece jenom v tom quick raceu něco vyberu a ne, že mi to hned hodí do nějakého náhodného. Tak to nechci. Takhle. Takže dáme si jeden hráč. Single race, to bychom mohli zkusit. Tak, vybereme si Oscar option, počkat. Dáme si tady, abych musel do pitu. Aby se to mohlo zničit. Motor oddělat. Žlutá vlajka. Bude stačit to stihnout na těch šest kol. No tak vybereme trať. Daytona. Daytona v noci, hele. Den, noc. Miami, Indianapolis, Las Vegas, Louis Martinsville. Michigan, North Carolina, Phoenix, Pocono. Richmond. Ne, počkej, Pocono, tohle je dobrý logo. Tam je rovnou vidět ta trať, jestli teda takhle vypadá. Sears Point. Talladega, Texas, Watkins Glen. Hele, Watkins Glen to znám. Tam se jezdí normální závody, to nebude, ale ta trať to bude jiná. To znám z Touring Cars 3, Toka 3, tam byl Watkins Glen, tam jsme jezdili. No, to není vůbec tady, proto to bude jiná, tahle trať. A tam je teda i tamta. Dust Bowl, Hawaii. V sobce budu jezdit. Mile High, New York, Southern, Atlanta, Bristol Notts, Kalifornie, Darlington, Daytona. Dáme si tady to druhý, co jsme ještě nejeli, Bristol v noci. To bude hnusný. Tam nebude vidět všechno, jak mi odejde. Tak dáme si to. Dáme si něco jiného. Dáme si sopku. Havaj. Zajímavé. Ale ještě by mi tady mohli napsat, jestli to je nějaká existující nebo vymyšlená. Tamhle to, co tam vidím, tak to spíš vypadá vymyšleně.
VDSíčka. No, nevadí. Mně je to jedno. Tak. Teďka to oddělám, zajedu do boxu, uvidíme, jak tam funguje, jestli to asi jenom projedu, nebo jestli i zastaví. Takže start. Si tam dám teda tenhle ten pohled. Nebude to nějaký těžší? A nějaké můžu dohnat. Ale tady teďka moje taktika už přestane vycházet. Au. Ty autobusy tam okolo. Stan nějaký. Mně to jedu. Stan nepochopil. Tohle je nějaká divná zatáčka, ale krásně jsem ji vybral, to jsem nečekal. A kopec, hele, to neznám takové věci. Tam byl box, hele, tady jsou moje smyky ještě. Co to? Je to nějak odpinklo? Buď do něj někdo naboural? Asi jo, protože teď naboural někdo do mě. Ale tahle kamera se nedá používat, je drncací. Ono to možná drncá všude a jenom to není tolik víc, tak já jsem to se přepnul. Já teď jsem druhý, já jsem byl první, jo. No a už mi to nějak nejede asi. No, nezdá se. Tak to poznám, že jsem poničený. Co děláš, blbouné? Ježíš Maria, to za to jsem ale já vůbec nemohl, já jsem v tom nevině. No, žlutá vlajka, že se nesmí předjíždět, jo, nebo co to znamená? Já musím mi čoudit z motoru. No ti já nejedu, že jo? Musí to zmizet. To jede samo. Já chci do boxu opravit motor, oni mi ho zničili. A tamhle těm se taky z toho čoudí. Předu tomu červenému a možná i tomu modrému. Ne, modrému ne, jenom tomu červenému. A? Už jedu? Ne. Já chci do boxu. Sakra. Pořád žlutá vlajka, tak jako... Jak se tady s tím zachází? Jezdí se tak dlouho, až se vyřeší ta kolize, ne? Nebo jak je to u formulí? Když to není nic závažného. A musí se udržovat nějaká rychlost. Tak to je nudná věc, teda. Když se tam nic nestalo, nebo já teda nevím, co se tam stalo dál. On to do mě napral. A pak jsme oba, myslím, pokračovali dál, ale co se dělo za náma, to nevím. No, tak kdy nás už pustíte, pro boha, tak budeme jezdit takhle trapně. Buď to máte zastavit, co se tam děje. To je safety car, to jako svítí, jako bliká to bílý. Teď už jedeme 30. Sice mil, takže nějakých padé asi. Ale stejně po závodním okruhu je 50, to je věčnost. No to je safety car, on si tam veselé bliká, víc mu to nejede ani. To je první věc, co vypnu, tuhle žlutou vlajku. Teď mi to chcípne, já ani takhle pomalu jezdit neumím. Pit during yellow flag. X. Jo, chci jet do boxu, i když je žlutá vlajka. No tady je box, když už jsme jednou obkroužili, tak já nevím, na co čekaj. Že zajedu do boxu. To teda řídí samo. Přepnulo pohled. Aha, počkat. Co chci vyměnit? Všechno. To je načepovat. Asi. Ne, to nevím, co bylo. Tu bedge. Beč. Co je? To už byl konec, no to jsem si užil parat. Ježíš, takže už víme, co nepoužívat.
Žlutá vlajka vypnout. Tak. Vybereme něco v noci tentokrát, aby jsme viděli. Takže to nemůžu. Takhle. Tak, Bristol Night. Ježíš, takovýhle hnusnej ovál. No dobře, no. 15 kol, to ani nedojedu, ale chci vidět ten pit stop pořádný. Tak. Tak jak vypadá noc? Jak to vlastně vypadá, když já nemám světla? To musí být jenom tady, kde je to celý osvětlený. Nebo to jsou asi všechny osvětlení. Kompletně, ty tratě. Něco vidím, takhle. Ježišmarja, neumím jet ani rovně, tady potom to jezdí nějak blbě. Tohle je hrozně vyskákaný. Musím se dát jiný pohled, no tady to. A taky to trošku skáče. Možná jenom to zkresluje, že to skáče mín. To tak já nevím, že to takhle nechali. Takže skáče auto, to by měli vychytat těma tlumičema, jestli to mají takhle vymakat. Ale tu kameru přece mohli vyhladit, aby byla plynulá, aby neskákala vůbec. Kolikátý jsem? Třetí? Cože? Ne, pátý. To potřebuji do někoho narvat. Jako nepotřebuju, ale chci. No je to rozhodně cukatější s tím zrcátkem, to je jasný. Pojdím. Nepotřebuju ani slepej test. Ne, dobrý, vyšlo mi to. Tady se pořádně nerozjedu, abych to do nich narval. To narvu do zdi. Tady byl pit stop. To budu muset brzdit, abych se do něj trefil. Sakra, ale to není moc bezpečný, jestli se trefím do té zdi přímo. Tak to je konec, to je rozpůlený auto. Jo, jsem se tam trefil teda. Drž L1, abych doplnil palivo. Doplňuji palivo. Je, on je to takhle vymakaný, no tak to jsem nečekal. A dokonce opravdu sundávají kola a mění je. Cože? Tak to jsem fakt nečekal, tohleto. Já jsem čekal, že tam jenom se to zpomalí a projedu tím a budu opravený. A nebo zaparkuju a bude to čekat. A ne, že to bude takhle kompletně funkční. Tak to teda, to jsem nečekal. To je překvápko pro mě. To tady vygumuju. To jsem mohl dojet jako do jakýhokoliv pitu, jo? Tady je druhý. Jenže teď jsem načepovaný palivem, takže mi to pojede hůř. Menší akcelerace určitě bude. No každopádně, takže tohle to jsme si vyzkoušeli. To ještě nějak takhle narvu. Co když pojedu do protisměru? Se tady nerozjedu. To nevypadalo tak zle teda. On asi brzdil, ne? To není možný jinak. Au. Mě nechcete nechat ani tady svobodně si dělat, co chci? Teď už mi to nemůže jet. Ohoho, tak to jo. Tak to je další věc, kterou jsem nečekal, že to bude takhle 3D perfektně k ty kolise. Jako nejsou moc reální, ale paráda. Jsem čekal, že to třeba nepůjde vůbec ani převrátit. Jako v Gran Turismo 1 a 2, myslím, to nešlo převrátit. Tak to jo. To bylo dobrý. No a ještě jsem chtěl něco tam vyzkoušet. Ty fantasy věci, to nevím, co to mělo znamenat. Takže jdeme zpátky, dáme si season. Season type fantasy. Poloviční sezóna z fantasy.
tohle to všechno. Custom. A co je na tom ta fantazie? Tady přibyde akorát New York. New York, Bristol a Texas. To, jako, to jsou ty vymyšlené tratě, jo? Tyhle ty tři. To je ta změna. No, tak to nemusím vůbec zkoušet. Počkat, ale mohl bych zjistit, co to je. New York, Bristol, Texas. Bristol jsme zkoušeli, tak New York a Texas. Na to se ještě podívám, jak to vypadá, když je to vymyšlený. To bude kreativnější. New York. Texas je tady dřív. Ježiš, tohle je vymyšlený, jo. To teda potřebovalo opravdu velkou fantazii. To nechci. A New York. No to už je jiný. To zkusíme. A v noci, jo. Tak jsem na to zvědav. Se asi budeme muset brzdit, jinak budeme ve zdi. Jsem poslední asi, to neukazuje z kolika, ale předpokládám teda, že NASCAR se jezdí vždycky pořád se stejným počtem, proto tam není z kolika. I když možná dokonce bych řekl, že tam jezdí i víc. Takže nevím, proč tam není z kolika. Jak zatáčí do strany, nebo se mi to zdá? Brzdil jsem po první v životě, vlastně po druhý, před chvíli jsem brzdil taky. A zase jsem se nepodíval na začátku, jestli už mám ten zadek takhle zmuchlaný do špičky, nebo jestli je to normální. Tenhle to má taky, takže to vypadá, že je to normální. No, já jsem to vybrzdil krásně. To pomáhá, to brzdění. Mi člověk neřek. No, zkusím si dát tenhle pohled. Chvíli. No, je taky drnca. Tak já nevím. Co, aspoň je tolik, no. Mám v dálce svítěj světla do nebe. Pěkně vymakaný. A nebo bych mohl taky... No, jenže... Ne, minule jsem neoddělal motor. Bych mohl zkusit oddělat motor. Minule jsem byl out of track. Ježíš, to budu znova, ne? Pane bože. A co můžu resetnout? LMS, co se to děje? Takže by to minule nějak špatně vypočítalo, že jsem odlít někam pryč. Že jsem tam vyváděl strašné věci teda. To poškození teda nebude úplně velký. Když jsem teď tady taky vyváděl docela smrtelnou věc, kterou bych už neměl rozchodit. Ale to auto se mi zdá, že zatáčí trošku doleva. To by bylo poškozený. Já nevím, jestli se mi to nezdá, není to zase nějak tak moc. Tak nevím, ani mi to nečoudí, nebo aspoň to nevidím teda, že by to čoudilo z motoru jako minule. Ale možná na to jedu moc rychle. 140. Jaj. Tak to je pěkný. Pirueta. No jsem trošku omačkanej, malinko. Ale jede to furt. Nemám tam vypnutý náhodou to poškození, já jsem s ním teda nic nedělal, mělo by být zapnutý. Už by přece nemohlo vůbec jet.
To poznám. Žádný ukazatel. Stats. Není. Průměrná rychlost 96 mil. Tak já to zkusím asi zase otočit, protože tohle nemá smysl. Já jsem to chtěl zničit, ale jak to tak vypadá, tak to asi moc nepůjde. Pořádně to rozhulit, takže tady to taky moc rozhulit nejde. A narvat to od toho prvního, kde je někdo. Takže na těch zatáčkách pojedou pomalu. Navíc to ani nevytočím. Jsou tam vůbec ještě? No, jsem ho minul, sakra. Jo, tak to bylo dobrý, to bylo taky pěkný. A pokračuju dál. No, co se tady motáš? Jsem z toho udělal Destruction Derby. No ale jede to furt. Asi to jede teda hůř, ale že bych úplně neměl šanci, to se taky říct nedá. To je normálně svištím. A jak to, že mi ten motor neodchází? Co to má znamenat? To musím být vypnutý, to není možný přece. Čekaj, když zastaví. Nekouří se mi z toho motoru. Nech mě. No nekouří? Tak já nevím, co to má znamenat tohleto. A to teda kvitnu. Možná v tom šampionátu je to jinak. Tam jsem to možná nenastavil pro ten šampionát. To by ještě dávalo smysl. No jo, limited. Ježišmarja. No ale počkat. A proč to tam nebylo? Vlastně. Se to vymazalo tím, že jsem zapnul šampionát, jo. Divný. A já mám ještě něco, kde jsem nebyl. Dust Bowl. To je zajímavá věc. No, ale ono podle mě, když oddělám ten motor, tak se tam napíše to, že jsem mimo trať. To, co se napsalo předtím. Tak to je? Já teď musím dát ještě Go Racing. Happy Hour. Zkusíme, co je happy. Zároveň. Je to furt zatáčí nějak doleva, tak to nebylo tím. To jen tak jako... mi připadalo. Teď já tady způsobím nějakou velkou bouračku. Tady mi konečně motor odejde. On jí způsobil. Co to dělá? Do toho chumlu by se potřebovalo dostat a rozstřelit to. Takže takhle po směru to jde blbě. Trošku se mu tam seskříp. No a motor asi nevím, co na to říká. Musel jsem si do něj ťuknout, když už tady byl po ruce. No, motor neříká nic, zatím mi to jede dobře. Jo, to je skákání, to je strašný. Kolik je tady kol? Nekonečno asi. Když jsem dal ty šťastné hodiny, tak se tady bude šťastně kroužit do smrti. Co kdyby mi došel benzín? To bylo taky zajímavý. To prostě chcíplo a ukázal se konec. No. Trošku jsem ho nabral. Já to zkusím trošku takhle jako otočit zase, protože takhle... to připadá, že mi zase nic nedělají.
A tentokrát chci, aby mi odešel motor a aby mi nenapsalo to out of track. Tak se předveďte. Poslední věc, co chci ještě otestovat. Co tam válí? No a nic. To musí mít zase vypnutý, to mi neříkejte tohleto. Quit. Zkusím dát start. Ne. Dám quit, protože já k tomu nevěřím. Teď se tam podívám. No, vypadá to v pohodě. A možná ty happy houry to zase nešlo, takže dám si aspoň utrať zase. Watkins Glen, tak. Tu je nějaký ovál, což je nesmysl. Hele, že by to nebyl ovál. Já to poznám. Aspoň si to myslím, že to poznám. Sakra. No zjistím to, až to projedu celý, ale zatím to vypadá docela jako, že by to mohlo být ono. By měla být ostrá doleva a pak úplně doprava. Tam vyletím, protože tam se musí hodně brzdit. Jestli je to ono, já ani nevím, já si pamatuju vlastně úplně jinou jednu tráť, kterou jsem jezdil hodně. Jestli to byl tenhle Glen, to nevím. Asi ne. Tak jako je mi to povědomí, ale jestli je to, co myslím, tak to nevím. Každopádně tohle rozhodně není naskárová trať. Sakra, jsem zajel do hlíny. Teď je tady ta zatáčka, je to ono. Spáně, to bych poznal, to nevypadá, ale možná, že jo? A teď, ta prudká doprava. Není zase tak úplně prudký, jak si to pamatuju teda. To není ono. Ale možná je to ta tráť a to, co, s čím to srovnáváme, je jiná zase. Protože v té toce jsme hráli všelijaký tratě. Jsem ho poslal do polí. Ale že by se to asi nějak ničilo. To byl nějaký zázrak, že jsem to dokázal zničit. Jak poslední to schytal. Sakra, já furt šahám na kolečko jako na ruční brzdu. Že to chci otočit přes ručku a on to tady nejde nějak si. Takže zase v protisměru. Nechci zničit auto, ale nedá se to. Tak já nevím, jak jsem to dokázal předtím, že se z něčeho udělal dokonce nejenom ze mě, ale i z někoho jiného. Co kdybych jel v protisměru do pit stopu? To bych mohl taky vyzkoušet ještě. Takový otestování toho, co se stane. Pravděpodobně jim projedu a nic se nestane, jenom mi to napíše, že jedu z blbý strany. Wrong way. Ne, netrefím. Na kola, prosím. No, tak já se to nedozvím. Ale stejně ani teď se mi nekouří z toho motoru. Tak já nevím, jak ten motor opravdu zničit. No, takže tohle by bylo otestovaný všechno. Zpátky, takže... Co bych tady mohl ještě vyzkoušet? Mohl bych zkusit pro dva hráče. To bude asi hodně osekaný a hodně cukatý. To bych mohl. Single race. Něco, co jsem ještě nejel.
To nevím, jak to mám zničit. Speed comp off. Ještě něco tam bylo, sakra, co se tam dalo, myslím, že navolit nebo vyzkoušet. Už nevím. Já nechci do garáže. Start. Jo, to nepojedeme spolu, pojedeme. Ale. A vypadá to docela jako stejně. I když to bude osekaný. U mě teda to vypadají ty auta. Ale je předu nějaký jako asi stejně. Tak vypadá to celkem dobře, čekal jsem, že to bude hodně osekaný teda. Sakra. Co to mělo znamenat? Z takový nulový rychlosti? A už je po mně? Tak to bylo dobrý. Jasně, že jsem si jistý. No, tak jediný, co bych tady ještě zvládl, protože kdybych si začal tou poloviční sezónu, to bych ještě mohl dojet, no, jenže tuhle tu už nedojedu. Tam je 30 tratí, já jsem jich odjel kolik, ani ne 5, ne. Když si dáme load. Podíváme se na... Nechci tohle. 4, no, ze 30, to bych ani nedojel ani tu poloviční. Ale tak ještě jednu si dám. Tady si zkusím dát zapnout ještě komentář, to jsem chtěl udělat. Spotter a koment. Dobře. Na trať. No, kdyby mi neřekl, že mám nastartovat, tak to neudělám. Tak mě to nenapadne. Start race. Tak co pak mi budete kecat teďka do hry? Co mi poradíte? Brzdi, tohle předjeď, jo? A podobně. Nebourej do něj. To si řeknu sám všechno. Dáme si pořádnou kameru. Teď nic neříkaj. Melta něco? Proč jsem vás zapnul? Už něco říká. Už tě poslech. Tak jako s těma vzducholoděma tam lítají doopravdy, jo, i v reálu. Taká blbost, ne? Ale zase, když tohle podle mě se snaží, aby to byla hra podle reality. Tam přece nebudu dávat vzducholoď jen tak. Tady je vrtulník, to bych chápal. To vzducholoď, to bude asi jenom nějaký balón reklamy. Ale vypadalo to dost velký teda. No, v té hře to už by mohlo zkreslovat asi. No, tady to. A na tom budou kamery. Takže nějaká na dálku ovládaná věc. Taký balónek. Balónek, no. Pěkný balón. Ne, takže já jsem druhej. Vůbec tady na to se nesoustředím a jsem druhej. Taky, že mám lehkou obtížnost, kdybych si to dal na těžší, tak budu poslední. To bychom ještě mohli zkusit změnit obtížnost, ale to v této sezóně asi nepůjde. Ale mohl bych dát normálně single race. A dát tam nejtěžší obtížnost. To ještě vyzkouším. Tak dáme si tenhle nejhorší pohled. Ten je vlastně podobný jako... To ale neodpovídá realitě právě. Že lidi si vždycky myslí, že dám si tohle, aby to bylo co nejreálnější, ale takhle přece z auta nikdo nekouká. Nebo ten jako takhle kouká, ale takhle nevidí. Kdyby takhle člověk viděl z auta, tak nevidí nic. Protože na ten monitor to vlastně nejde převíst tak, aby to... Bylo v reálu, no, když v reálu používá člověk periferní vidění a tady to nejde. Asi. Tak nasimulovat. Hm.
Když si tady z toho vyříznu ten pohled, co já vlastně z té hry vidím, tak vidím třetinu obrazovky. Používám vlastně. To je úplná opičárna. Jsem první. Jsem. Ohoda. Ty buďasy. To odpovídá realitě. Takový obrovský budíky s takovýma obrovskýma číslama. No, nevím, no, jako můžu tomu věřit, ale moc se mi tomu věřit nechce, jako, že by dělali nějaký extra budíky takovýhle velký, to asi ne. Jenom pro NASCAR. Tlak vole, že bych kontroloval za jízdy. Je to možný? No, myslím si, že když tlak uleje, bude v čudu, tak už s tím nic ten řidič neudělá a pozná to stejně, že mu to nepojede. Nebo že se mu to zadře, nebo něco. Támhle to palivo, to bych chápal, že mám skoro plnou nádrž. Támhle baterie, to teda nechápu už vůbec. Proč bych tam měl mít ukazatel nabití baterie. Poslední kolo. Nějakou blbost, jakože si zapnu zrcátko a zjistím, že je on hned těsně za mnou, takže se začnu bát a udělám chybu. Minule mě to nějak docela hodně zbrzdilo, jak jsem se tady přidřel. Plně nereálně se mi zdálo. Tak, dobrý. Ale tenkrát, teď, když jsem jel, tak ne, tak mě to zbrzdilo tak nějak normálně. Takže teďka z toho vylezu, nastavím nejtěžší obtížnost a zkusím, jak mi krásně ufrknou. Takže dáme, jak z toho vylezu. Trouhelník, počkat, to nemám uložený, si to uložím. Tohleto, yes. Ukládá to rychle, to se mi líbí. Žádný stoletý čekání, takže dáme si single race. A tady si dáme legend. Dáme si jinýho, tady toho něco, třeba 94. Něco, co jsem ještě nejel. Pokomno, pokono. Jak to vypadá? Tak. Teď já, než se vyhrabu, tak všichni udělají hen. A půjdu tam jezdit sám. Taky lepší pohled, aby jsme viděli, jak zdrhnou. Oni nezdrhli. Čekal jsem teda, že udělají hen. Oni nic. Oni jsou jenom tak dobrý. Co to, viděli jste to? Takový zákeřnej chmat. To se nesmí. To smím jenom já. Tohleto. No, mám to zaznamenaný, z toho se nikdo nevymluví. No, ale moc mi to nejde, jak si jim to přidalo na plynu. Hele, co se to tady děje nalevo ode mě? On machruje? On dolejzá? On doléz? Já jsem poslední, jo? Tak teď to vypadlo, tak ne, nejsem, hele. Mě tam víc za mnou těch žlutých, jo. Co to tady? Zkoušíš? Co to? Tohle to normální? Tady bych si asi potřeboval poštelovat auto nějak. Pořádně. No, tak tohle nebylo úplně reální. Nikdyž, kdo ví, v té rychlosti. Ale logo Chevroletu. To nechci tohleto tady mít. Chci krásněji, plynulej, velký obraz. Co to tam je za vrakoviště nalevo? Jsou nějaký satelity samý. Karavany se satelitama, to vypadá. Asi přinášejí tohle moje umění, co tady předvádím. Já nemám šanci, to bych musel naladit spoilery, vypustit půl nádrže, abych byl rychlejší.
a pořádně to naladit. No tohle asi se základním nastavením auta nedám. Na začátku to vypadalo, že trošku aspoň toho posledního předjedu. No a pak se mu to nějak rozjelo. Už ne? Už to tak nevypadá. Položím oči na zem. To jsem neudělal na schvál. To samo. No a když už jsme v tom, tak to využijeme, že když jsou tak strašně rychlí, tak jim pošlu pozdrav. Tady nemám ani mapu, počkej, ten had se nějak... Tady, hele, mrzce. Dívej, tamhle poškození, tak teď uvidíme poškození. Tak pak seš, ty první, seš tak rychlej, už nejsi. No, opirueta. No, hele, tady se můžu resetnout. Hele, tady se někdo motá taky. Ježíši, Maria, se o něj převrátím. A já jsem mu pomohl, jo. Nebo on se taky čítem otočil. Už mám červený předek i zadek. A pořád se ze mě nekouří. Ale motor vypadá, že je furt zelený. No, tak ty tamhle ho sice vidím, ale to nemůžu v životě dohnat. Tak ještě uděláme test zničitelnosti znova. Teď už to funguje. Vidíme přesně, co je zničený. A motor vůbec ne? Sakra, ho mám nějak hodně obrněný. Už nám musím nabourat do nějaký zdi pořádně. No a motor furt nic? No, jsem trošku zmuchlaný. No, co pak se to tady děje? No, jsem to do nich chtěl narvat a ono nic. Jak to sakra teďka? Zpátečka tam nějak byla, tohle brzda. Trůhelník je zpátečka. Tady do té zdi, kdybych to narval, tam by to možná taky šlo. To bylo možná lepší. Jenže tam se trefím spíš do boxu a ještě mě za trest opraví. Navíc tady je ta zeď takhle blbě. Ne, prostě ten motor tam mám zapancéřovaný, že tomu se nic nestane. Zkusím do zdi. To by byl lepší tenhle pohled. Kde je ta zeď? Z tohle pohledu ho ji vůbec nevidím. No. Tak já nechci opravit, co mi řeknete na tohle. Vy mě stejně opraví určitě. Proti mý vůli. Nechci. Z to vedge. Z to dám na nejmín. Nechci čerpat nic. Abort pit sem udat. Tak co oni udělají, když nic neudělají? Vyleští mi předek, který tam nemám ani už. To je stejně vymakaný. Oni tam vůbec nejsou. Ty lidi, když tam nemají co na práci, tak tam nepřišli. Ty měničí kol a podobně. A on mi to opravil, on mi to vyleštil. On se mi to opravil nějak furt samo? Furt je to světlejší a světlejší? Co to? Tam dělá kotrmelce. Tak, už jsem zase červený. No a na ty kola se to moc obracet nechce, spíš se to obrací na tu střechu. No tak to by bylo asi všechno, no. Nevím, jak jsem dokázal minule poškodit ten motor. Možná, kdybych si dal manuální řazení a jel třeba na jedničku furt. A nebo z vysoké rychlosti podřadil na jedničku, tak bych ho třeba zničil. To bych ještě mohl zkusit, jestli tam asi to jde. Teda jako jde to se o to pokusit. Vyjedete do boxu, už jste dojeli. No takhle to prostě zničit nejde nabouráním, tak to nechápu. Že jediný, jak to může jít zničit, je
podradit. A to je ještě věc, kterou vyzkouším, jestli to půjde. Ale já jsem tam nikde neviděl. Single race. To se bude v té předtím. Čeky dáme jinou trať. Phoenix. Michigan třeba. Car damage. Že ono mi to tady furt vypíná ten damage, tak. Což si tam dám 100%. 200 kol. Tak já nevím, já jsem asi neměl úplně zničení zapnutý, takže to ani asi nešlo. A tady by někde mělo být nastavení. Možná v tom v té garáži. Jo, manuální. Co když si dám nejmíň nafouklý kola? Nejměkčí pérování. Tohle nevím, jestli mi, kterým směrem budu, to bude to víc sedět. Wedge. Nevím, co to je. Left bias. To je nějaký vyvážení asi. Zamknutí kol, jo. To je nějaký úhel. Benzín si dám úplně na málo. Řazení nechám, jak je. A můžeme se podívat, jak to vypadá. Tady si nastavím jednotlivý rychlosti. Jaký mají převody. Takže dáme si start race. Teďka se musím naučit řadit. Odřadím na jedničku. A vůbec jim to nevadí, tomu motoru. Tak. Sabotáž na zničení motoru nefunguje. To rozjedu, odřadím za jedna. Přetočím to na milion otáček a nic. Motoru to nevadí. Tak a teď už úplně naposled zkusím znova nabourat. Protože teďka vím, že tam mám zapnutý to plný poškození, zničení motoru. Jestli teď to půjde, protože jestli teď ne, tak už fakt nevím, jak mám zničit motor. Z toho stala mise, jak zničit motor. Šel jsem na měsíc se podívat, už jsem zpátky. Tak když ani tohle nezničilo motor, ta cesta na měsíc, tak teda už nevím, opravdu. No tak to by bylo všechno k téhle hře. Protože tohle se dá jezdit furt dokola a vlastně ty tratě jsou, pokud jsou ty reální, tak je to pořád vlastně to samý. Jsou ty tratě trošku jiný, ale v podstatě je to to samý, no, pořád dokola. Takže... Ale myslím si, ačkoliv to nevidím, že opravdu ono to vypadá jako vošklivá ta grafika, vohnilý ty písmena a všechno. Ještě ten obraz, jak to mělo hubený, jak jsem ho musel, asi ho radši teď narovnám, nebo na to pak zapomenu, už ho nikdy nenarovnám. Budou zase všechny ostatní hry rozbitý. Takže je to opravdu v tom, protože já když to teďka, sakra, jak jsem to dělal, transformace, editace, transformace. Jo. Tady žádný bounce, asi jo. Tak teď to má správný poměr stran a je vidět, že to má špatný poměr stran, jo. To vysoký auta, šišatý kola. Takže to je podle mě proto, že to tam má originálně nastavený to vyšší rozlišení, to prokládaný. A ono si to s tím nějak neumí, nebo je to nějak ohekovaný a ten emulátor si s tím neumí poradit. Ale i kdyby uměl, tak ten prokládaný režim bude takhle hnusný. Nebude sice takhle natažený, ale bude hnusnější než normální hra. A ty písmena budou takhle vohnilý. Zkrátka bude to hnusnější. Ale v reálu by to bylo o to hezčí právě ještě než ostatní hry. Takže celkově si myslím, že grafika, ačkoliv ji nevidím, tak je lepší. Vidím třeba ty stíny, jo, nebo to ježdění z toho ze stínu do osvětleného okruhu. Tak to vypadá parádně, to se málo kdy vidí. A ještě, že je to takhle jako plynulý, hezky udělaný.
ty stíny, že nejsou jenom fleky pod autem, ale i ty okraje mají vystínovaný. Tak to je super. Takže grafiku, kterou nevidím, hodnotím jako parádní. No a co bych na tom mohl ještě pořešit, vlastně na tom není. Podle mě je to pěkná hra, pro fanoušky na skáru je to super. V emulátoru asi moc ne, protože koukat na tenhle placatý hubený obraz je není moc dobrý. Možná šlo by to samozřejmě nastavit, aby v téhle hře, když ji spustíte, tak aby se ten obraz roztáhnul, ale stejně bude furt hnusnější než v normální hře s normálním rozlišením. Ale celkově myslím, že je to dost propracovaný. Překvapilo mě tam to, že opravdu můžu takhle nabourat a dělat tam salta. Sice to už nevypadá moc reálně, ale ve spoustě her to vůbec nejde. Nejde ani převrátit auto na to, že tam dělat takový piruety. A jedinou výtku, kterou bych k tomu teda asi měl, tak je to, že když je to ještě ke všemu, když je to takhle propracovaná a vymakaná hra, tak jak tam mohli nechat takovou příšernou skákající kameru? To vůbec nechápu a hlava mi to nebere. Nejhorší je to u těch oddálených pohledů, kde bych chápal, že oni to třeba na tom nehráli a bylo jim to jedno. I když stejně bych to nechápal, protože to je jednoduchá úprava. Není nic složitýho. Ale ty auta nevypadají, že by skákali po tom povrchu. I když třeba, možná jo, možná to jenom není vidět. Nebo to vyřešejí ty tlumiče, jestli se tam řeší vůbec, řeší skákání. Je takováhle pokročilá fyzika, to asi se tam neřeší. No. Kdyby tolik 18 aut tam mělo řešit takovouhle fyziku každého kola, to by asi nedalo. Že jo? No ale každopádně ty auta nevypadají, že skáčou, ale ta kamera skáče. Akor, když je to ta oddálená, se kterou jezdím já nejčastěji, to skáče úplně šíleně, hlavně v těch zatáčkách. Když si dám tu kameru na vlastní oči nebo z auta, tak už je to lepší, no, ale stejně tak trošku je to tam cítit. To nechápu, proč tohle to nevyřešili a tu kameru neudělali plynulou. Jak to tam vůbec mohli nechat, takovýhle skokanský systém. Takže to mi vrtá hlavou a nevím. Leda, že by to tak bylo i v reálu takhle ty auta skákaly. To jako, mi přijde úplná blbost, ale co já vím, já to neznám. Jo. Takže tomuhle nerozumím. No ale jinak jako dobrý, jsou tam reální závody, reální tratě a potom si tam člověk může dát i nějaký ty zajímavější, ty vymyšlený. A nebo dokonce ten Watkins Glen, což není vůbec naskárová trať. Ale je to zajímavější, jo, než jezdit furt na nějakým oválu, furt dokola. Já vím, že ta hra je o tom, nebo tenhle sport jezdit dokola, to je jako kdybych si stěžoval, že já nevím, fotbal má jenom dvě branky. Ale samozřejmě, když je to hra a je to navíc hru si může zahrát kdokoliv, tak tím je to zábavnější i pro ty, co to neberou tak vážně, no, že jsou tam nějaký kreativnější tratě. Takže za mě jako celkem dobrý. Ten zvuk jsem moc neslyšel, ale to málo, co jsem z něj slyšel, tak mi připadalo, že ten zvuk motoru je super. Parádní. Takže dobrý. Co se týká obtížnosti, tak samozřejmě ty nepřátelé teda mě překvapilo, že oni do mě opravdu úmyslně bourají občas. To jsem myslel, že by nedělali, neměli dělat. Mně to teda nevadí, ale kdyby to hrál někdo, kdo to opravdu myslí s těma automa vážně a chce si zasoutěžit, tak samozřejmě nebude hrát stoletou hru z roku 2000, že jo, ale i kdyby, nebo v té době, tak prostě asi by se mu nelíbilo, kdyby to chtěl vážně jet a teď najednou ono tam nabere, takhle úplně jako mě tam několikrát nabrali. Tak to nevím teda, to úplně není nejlepší věc. No a když si dám těžší obtížnost, tak samozřejmě nemám vůbec žádnou šanci. A tam si myslím, že už bych musel ladit ty všelijaký nastavení toho auta, možná i převodovku, aby mi to jelo tak, jak potřebuju na té konkrétní trati, protože na jiný by to zase bylo všechno jinak. Ale nepředpokládám, že úplně všechno tam má právě, jak jsem říkal na začátku, nějakou funkci. No, většinou si myslím, že ty vývojáři na těch starých automatech, konzolích, tam nastavili, dali různý nastavení, ale vliv měli podle mě jenom ty zásadní věci,
co si člověk může tak nějak jako otestovat pořádně, jako třeba, já nevím, spoilery nebo převodovku, jo. To zjistím, jak to jede rychle a jak rychle se to rozjíždí a podobně. A nějaký ty maličkosti podle mě nemůžou mít ani vliv. Ale to nevadí. Jo. Každopádně jde to tím asi naladit tak, aby to šlo líp hrát. A samozřejmě potom, když už je to těžší, tak se nedá hrát tím mým stylem, že jedu furt na plný plyn a narvu to v zatáčce do zdi a jenom se od ní odstrčím a jedu dál. Že jo. To pak přestane fungovat a to je dobře. Protože kdo už chce hrát takhle vážně, tak si to může takhle vychutnat díky tomu a nemůže tímhle tím způsobem podvádět vlastně. Což třeba nefunguje ani, nevím jestli v nejnovějším Gran Turismu, ale v tom, co mám já na PlayStation 4, nevím ani, co to je už. Už se v těch dílech ztrácím. Tak i v takový, což je docela moderní hra. Nevím, jestli vyšlo vůbec teď nějaký nejnovější, asi jo, na PlayStation 5, nevím. Tak to předchozí prostě, no. Tak i tam, v těch závodech, stačí jet na plný kotel někde v Tokiu nebo kde jsou pevný mantinely. A opřít to o ty mantinely. A tím získá člověk větší rychlost, nebo projede to rychlejš než ten poctivý, který to tam perfektně vybere. Tak to je potom o ničem, no, když to chce někdo takhle. Když hraje potom se mnou, že jo, a chce to hrát jako líp, jak se to má. No. To by mělo právě v takových reálných hrách by být nevýhodný. Buď to zničit to auto, což si sami vývojáři hážou klacky pod nohy, že tam to ničení nedávají, že jo, nebo je úplně trapný. Nebo bych měl mít nějakou penalizaci za to, což v tom Gran Turismo se snad někde děje, ale já vím, že jsem to hrál s kámošem, on na volantu nabušenej, a jsem to tam prolít podél mantinelu a on poctivě a byl horší, jo, takže no. To se tady teda nevím, jestli děje nebo neděje. Každopádně myslím si, že když si to dám na tu těžší obtížnost a pojedu tak, jak jedu já, tak budu v nevýhodě. A to je dobře. A dobře je taky to, že když si to dám na lehkou obtížnost, tak takhle jet můžu. Protože kdybych měl jet pořád podle předpisů správně, tak by to bylo pro mě oprus. Tahle ta hra. Jiná třeba nějaká, nevím, závody normální. Asi taky by to bylo oprost, tam přejedete nějaký 10 cm trávy a už máte penalizaci několik sekund. Tak jako asi je to reálný. Kdybych chtěl tu realitu, tak je to super, ale já úplně na tom tak zase nelpím tady v tom případě teďka zrovna. Někdy třeba taky. Potom se tam ještě něco jsem tam řešil. Něco jsem tam řešil. A teďka už nevím co, sakra. Teď jsem to zase měl na jazyku. A něco to bylo a chtěl jsem to zmínit. Co to sakra mohlo být? Hra pro dva hráče v pohodě. Se to zpomaluje, když si zobrazím zrcátko zpětný, to je pochopitelný. Ovládání, nepoznám to z toho ovládání. Pauza, hot, steering. Koukat zpátky. Všechno v pohodě. Já si na to zase vzpomenu, až ukončím video, sakra. Co to sakra bylo? Někde ze začátku jsem něco tam vymýšlel. No, ten promakaný pit stop, ten box, to je úplně geniální. To jsem nechápal. Teď jsem to měl znovu. Něco ztratí tam bylo. Replay, to ne. Stats, timing, co to je, nevím. Sakra, co to mohlo být? Poraďte mi někdo, co jsem chtěl říct. Zničení motoru, sjetí pneumatik, motor nevím teda, jakým způsobem se ničí, jestli se ničí třeba jako náhodně, ne bouráním, ale nevím, že nevím, ve chvíli jedu a pak mi začne hořet, protože nevím co. No, tak já si na to asi nevzpomenu. Tak to když tak připíšu do komentáře pod video, co jsem chtěl zmínit. Zase nebylo to asi nic důležitého, ale teď už si na to nevzpomenu. Dvakrát už jsem to měl skoro na jazyku a nevím. Jsem tady dělal na začátku? Já jsem si tady dal pro jednoho season driver
typ na Skyoption. Nevím. Možná si na to ani nevzpomenu už. Tak když si na to vzpomenu, tak to připíšu pod video. Ještě se teda podívám tady na tu obrazovku, jestli mě něco netrkne. Garáž, tady jsem na všechno koukal. Practice, kvalifikace, tady můžu asi jezdit. To je asi, já nevím, jaký je rozdíl mezi practice a happy hour. Practice asi jezdím sám, happy hour asi jezdím s nima. Zkusíme to ještě, dáme si practice. Jsem tady sám, jo, tak to bude ono. No, brzdím a nic mi nesvítí, takže tím jsem si odpověděl na moji otázku, jestli mají brzdový světla někde. Tak asi nemají, nebo tehdy aspoň neměli. Kdo ví, jak je to dneska. No tak to by bylo všechno pro tenhle NASCAR. A já to teda ukončím. Budu vylosovat hru na příště. Tady ji odmažu. Je vidět, že tady bude ještě NASCAR 2000. To bude starší hra. Potom 98 ještě starší. Úplně stejná, ale Collector's Edition. To bude podle mě to samý, ale jenom o něco vylepšený. O nějaký třeba řidiče nebo něco takového. A nevím, jestli bych neměl tu starou smazat, protože to bude úplně to samý, to je jasný. No až na to přijde, tak uvidíme. Když tak třeba vyzkouším oboje na jedno. To samý tady ty 99, jo. Koukám, že tady je víc, 2002, 3, 4, ale to je zase něco dalšího, to asi nebude od téhle firmy. To bude vypadat úplně jinak. No uvidíme. Takže dáme si platformy. A příště budu hrát z něčeho, co se nazývá SNES. Počkat, tady musím ještě odečíst losování. A SNES máme tady. A ze SNESu to bude následující hra. Bart's Nightmare. Bartova noční můra. Znám jenom jednu dobrou simpsonovskou hru a ta je na hrací automaty, tam látička pro 4. Podíváme se na náhradníka. Super Noah Ark 3D. 3D na SNESu, to by mohlo vypadat zajímavě. Noahova Archa 3D. A ještě k tomu super. Tak a druhý náhradník je Home Improvement. Hele, není to náhodou ten podle toho seriálu Kutil Tim? Myslím, že jo. To se anglicky jmenuje Home Improvement, myslím, že. To bude taky blbost, když je to podle seriálu. No seriál blbost není, ale hra podle něčeho je blbost většinou. Tady se můžete podívat na seznam videí na tomhle odkazu. Je vždycky i pod seznamem, teda pod videem, ale lze si tam pořídit i odměny různý. No a já příště zapnu SNES a Simpsonovu, teda Bartovu noční můr. Já jsem nějaký tyhle ty simpsonovský, bartovský věci hrál. Párkrát, jenom se to zkoušel. Asi dvě znám a dvě byly vždycky hrozný, hrozně to vypadalo, takže nevím. Co bude zrovna tohleto? Bartova noční můra. Že jako by spal a jemu se to zdálo, to asi ne. No, takže netuším, ale tuším, že to nebude dobrý. Chtěl bych říct, že třeba se spletu, ale myslím, že tentokrát se nespletu.